je, pojďme. Normálně teda, že se jdu zabít, že potřebuji pořádný lano. Normálně potřebuješ lano, jaký je nejlepší, jakoby, jaký je hele, prostě materiálně já nejlepší. Hele, lidi, poslouchejte mě, jo. Já se, teď uvidíme, jestli ty lidi, který prostě, když řekneme, že se jdeme zabít, jestli nám pomůžou nám to třeba nějak rozmluvit, nebo něco, víš co, uvidíme. Jo? Ale vážně, vážně, jako fakt vážně. Vážně, vážně. Takže brácho, nesmíš se smát, nebo ne, já tě stiším. Ale prostě víš, co můžem udělat? Jo. Já ti řeknu, nedělej to, nedělej. Jo, já řeknu, že volám s bráchou, jo. Jo? Jo. Tak jo. Dobře, prostě uvidíme, jestli lidi dneska ti normálně prodej lano, když řekneš, že se dej zabít. Uvidíme, ale co... Musíš jim to říct, že máš špatný život a tak, víš? Já jí řeknu, aby šla se mnou na stranu, ten prodavač nebo někdo. Jo, ty píďo. To je bomba. Jinak všem děkuju za dárečky, děkuju, no. Musíme tě porazit dneska, aspoň jedno kolo musíš prohrát, musíš tak něco splnit. To vůbec. Pablo, to nejde. Tak už to začne, jo? Jo, okej. Dobrý den, prosím vás, kde prodávají lana? Lano? Špětka uličce. Špětka ulička, jo? Aj bože. Cípí. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, kde prodáváte lana? Lana, ulička číslo. Můžete mi to ukázat, prosím? Ukážu, budete. Jo, naměříte mi, já nevím, prostě budeme muset něco naměřit, aby... Kolik? Já nevím, tak nějak, aby nám to vyšlo, no. Hlavně, aby bylo pořádný to lano. Tady máte lana, že jo? Mám tady lana, potom ty silné. Prosím vás, já bych potřeboval nějaký silný, fakt silný. Na co? Chci se zabít. To se já to stanu. Nebaví mě život. No, nejste sami taky. Vyvole, nedělej to! Bracho, já musím se zabít, já už to nedávám, bracho. Já tam mám policajty, ty vole. Řekni rodině všem, prosím, že už to nedávám, bracho. Přestaň, paní, my mu to neprodávejte! Já mu nic neprodám, nebojte. Prosím vás, prodejte mi to lano. Neprodávám to ani já. Prosím, prodejte mi to lano. Já si vás na svědomě vezmu. Prosím vás, prodejte mi to lano. Sakra, je život nahoru a dolů, co se děje? Žena mě nechala. No a? Prohrávám, furt ve všem prohrávám, nic se mi nedaří. V čem prohrával to? Ve všem, prostě kam vlezu, tak tráva neroste, prostě já jsem úplně prdel. Ale, Pračku. Prosím vás, dejte mi to lano. Nedám. Vůbec! Brácho, ale já už to fakt nedám. Já tam fakt jedu, ale! Prodáte mi to lano, prosím. Neprodáte mi ho. Tak pro tohle z toho vám ho neprodám. Já se vás na svědomě vezmu, kurva, život je krátkej. A jako... Paní, a vy jste prodavačka? Jo. Já mu ho neprodám. Paní je prodavačka. Co tomu děláte? Neprodám jeho, paní. Já vám chci za to strašně poděkovat a... Ne, opravdu nedělejte to. Děkuju moc, jste hodná, děkuju. Můžu vás obejmout? Můžete. Tady, já chci tady poděkovat paní, protože mi rozmluvila smrt. Děkuju moc, děkuju. Víte co, udělejte, seberte se a jeďte úplně někam pryč a začnete znovu. Dobře, děkuju moc. To vám pomůže. Děkuju moc, děkuju. Děkuju moc. A paní je sama? Děkuju moc. Ne, nejsem sama, já jsem dala. Děkuju moc. Děkuju. Paní hodná, má pravdu paní, nebudu se zabíjet dneska. Dneska se nezabiju. Až zítra. Roždí, děkuju moc. Až zítra. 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 Lidem se to tady líbí, ale. Nejlepší úkol, co to mohl být za celou dobu. Ale vidíš to? Hele, vidíš? Ty vole, bomba. Ona jak hned, kdyby to tušila, říká, a na co? Říká, musí se zabít. Frajerka, hele, dobrý lidi ještě jsou, kamaráde, fakt. Jo, věřím tomu taky. Tak.